Jelikož je tu léto, tak jsem pokecal o tom, jak to bude chodit na mém kanále. Zároveň jsem otevřel celý nabombený inbox, ze mě padlo extrémně hodně věcí. Hele, tak jako každý rok tady máme oznamovací video o tom, jak to bude teďka chodit prostě o prázdninách, co prostě vás čeká na mém kanále a tak dále. Hele, minulý rok přiznávám, že se to úplně nepovedlo. Já jsem úplně vás uvítal, to bude epický, že prostě budu extrémně aktivně vydávat. Jako první část prostě těch prázdnin, z první polovinu, tak jsem vycházel prostě ty videa pravidelně. Druhou polovinu už jsem se na to tak trošku vykašlel a jako šlo to tak jako dolů a nebylo už to úplně dobrý, ale dneska prostě vám chci tak jako obecně říct, jak to bude probíhat jako o prázdninách, protože prostě je to lepší, když vám to oznámím, ne. Samozřejmě tady dneska nechci úplně naslibovat za věci jako minule, prostě bude to taky jako obecný takový jako přehled, jak to bude o prázdninách, prostě se budu snažit vám to nějak jako předat, prostě na co se budete moc těšit a tak dále, že jo, takže prostě hele, dneska vám to všechno řeknu a zároveň si u toho budeme tady otevírat všechny věci, co se mi tady nastřádaly asi za 3 měsíce v inboxu. Je jich tady extrémně moc, je tady extrémně moc chaos dropů, star dropů, nějakých kosmetik a vy dámy a pánové si taky můžete pochlubit, co vás čeká o prázdninách, napište mi to do popisku, budu moc rád, když se tak jako se mnou podělíte o tom, co vás čeká o prázdninách, protože sakra, poslední videa si všímám, že vy mě vůbec nic nepíšete do komentářů, kámo, tam je to vždycky prázdný. A kdo bude poslední videa psát komentáře, tak dostane zlatýho bludišťáka, takže hele, myslím si, že jako chcete zlatýho bludišťáka, takže pište komentáře. No, každopádně ještě jsem se tady chtěl podívat na jeden takový jako detail a to je tady tohle, že v Oddities shopu normálně jako udělal nějakou změnu, což se mi nelíbí, že oni jako i zdelšili to, že tady první část Oddities shopu, že se jako aktualizuje za nějakých počet dní, asi za 3 dny, a druhá část asi taky, akorát v jiném časovém rozmezí. Ale zároveň taky přijde, že ten Oddities shop úplně nerfli, tady nejsou žádný slevy, nebo já nevím, jestli mám na to jenom neštěstí já, ale jako můžete posoudit sami. Já tady takovou dobu neměl slevu, já tady mám až teďka u tohle sprouta, ale prostě já nevím, jako mně to přijde špatný, nějaký prostě jako nějaký předražený a nějaký nerfnutý, prostě mně to přijde nějaký jako špatný, nevím, jaký na to máte názor. To můžete taky napsat do komentářů, dáme pánové. Aha, já tady zjišťuju, že fakt jako jenom neměl jsem tady jenom prostě nějaký star dropy, chaos dropy a nějaký jiný věci, ale mám tady ještě nějaký kompenzace za gíry, takže to je úplně super. Já jsem totiž udělal jeden takový trik, že jsem si nakoupil u brawlerů prostě nějaký jako gíry, takže u brawlerů, který nemají prostě buffies a mají nějaký epický nebo mytický gear, tak jsem si u nich koupil prostě nějakou jakoby buffy a tak dále. Já nevím kde. Vždyť já už ani nevím, co říkám, tohle to není možný, tyjo, ale já nevím, jakoby jestli tohle video nebude tak editovaný, tak já se omlouvám, ale já jsem dneska úplně zheblý a chci tohle video vydat, takže sorry. To třeba najít nějakýho brawlera třeba, jo, tady u Eve, jo, furt jako nemá buffísko, ale u ní mám tady koupený mytický gear. A je to přesně proto, že ten gear jako můžu využívat ve hrách a je to super. A ty coiny, do kterých když jsem prostě do toho vrazil, tak si mi vrátit, takže to je úplně super kompenzace, takže jako za to jsem hrozně rád. Každopádně já to tady budete otevírat do pozadí a my si půjdeme popovídat o tom, jak to bude teďka chodit o prázdninách. Určitě jste si mohli všimnout, že začátkem teďka prázdnin, tak prostě začaly vycházet videjka trošku pravidelnějš, takže jako jo, snažím se pro vás vydávat to jako. Takže videjka bych asi chtěl, aby o prázdninách po celý prázdniny prostě vycházely ob 3 dny, což jako já nevím, jestli se mi úplně podaří, protože chápete, mám prostě nějaký tábor v srpnu, pak mám ještě nějakou asi 2 dovolený, nejdřív 1 v červenci teďka na konci, jo, tam už nějaký přetočený videjka mám, nějaký asi 2, to je docela málo, ale ještě jedno bude. Ono jich jako, udělám jich teda víc, ale prostě nějak to musím stihnout, jo, to nějak dáme. Budu mít hodně akcí taky nějakých, jo, takže budu často pryč a budu potřebovat přetočit nějaký videjka, takže nevím, jak to jako se mi podaří, zase jako já se z toho nemůžu přetrhnout, takže uvidíme, jako, ale poslední dny jsem fakt jako makal na videjích, prostě není to, že bych scrolloval tak dále, takže nebojte, budu se snažit, ale může to třeba být i nějaký jako posunutý, že třeba ob 4 dny, já nevím, jako je to podle toho, jak to prostě bude, no. Já se nemůžu přetrhnout, prostě když to tak vyjde, tak to tak vyjde, no. Minulý rok jsem to tak jako udělal, že jako, že vlastně jo, celý prázdniny budou ob 2 dny vycházet videjka, teda ob den vycházet videjka, jo, to teďka budou obcházet, no jasně, vycházet ob den, teda ob 2 dny, kam super mimo, jako vždycky. Mytika, pojď něco dobrýho a paverka, no nic. Takže hele, asi bych v základu počítal s tím, že mi mohly být videjka ob 2 dny, ale nevím, jak to bude, prostě to záleží. Jinak na nějaký videjka se taky můžete těšit. Udělám i novou takovou jednu sérii, jako už po několikátý rozjíždím nějakou sérii, to je hrozný, ale prostě udělám takovou sérii, že budu pušovat brawlery na pasujících místech na Prestige 1. Jako bude to hodně zajímavý, ale nechci vám to všechno vyspoilerovat, máte se na co těšit. To videjko z té nové série už má vyjít ten červenec. Prostě ten měsíc, já nevím, co to asi japuju, nevím prostě.
4, pojď, ultra, legendárka nevadí, tohle je hodně dobrý, pojďme. Kámo, samý star powerky, to je úplně o ničem, kámo. Hypercharge. Ne, co to je, kámo? Jo, nějaký skin, aha, ale jako hezký. Nebo jako já nevím, co bych ještě dál říkal, budou vycházet videjka prostě ob ty 2 dny, bude nová série nějaká a jo, ještě k streamům. Streamy bych chtěl taky nějaký dělat, ale nevím jako jak často, jo, prostě včera třeba jste měli stream, to já nevím, jestli jsem ho teda udělal, ale já ho teďka točím tohle video v neděli 5. července. No a má být 6. července, takže nevím, jak to vyšlo, ale pokud to vyšlo, tak jsem dělal stream. Takže vždycky, když budu mít prostě nějaký čas, tak bude nějaký stream, ale já fakt jako když budu mít čas, jo, když budu mít co dělat někde prostě, tak já radši budu něco někde dělat, jo. Já zase jako nechci svoje prázdniny úplně prosrat. Ale někdy občas, když fakt jako budu mít čas, tak udělám stream, jinak asi jako nemůžete úplně na to spoléhat, takže jako budu se snažit, ale nevím, prostě nebudu tak často jako třeba videjka, jo, videjka prostě jsou takový jako prostě důležitější pro mě, jo, takže videjka budou často, nebojte se. Co se taky týče streamů, tak si můžete všímat, že už od nějakého, nevím, února, ledna, tak se snažím vždycky na každý video dát takový propagační short, kde prostě zpropaguju to video, se dá říct. Ono jako není to těžký, já reálně vezmu intro z toho videa, dám ho jako na výšku, hodím tam text a ještě na konci dám, to se dozvíte v tomhle videu nebo něco takového, chápete? A je to docela dobrý, kámo, to funguje. A vždycky se na to video prokliknete, takže to je úplně super a funguje to, takže jako já to budu dělat dál, takže vždycky očekáváte, když vyjde nějaký videjko, tak určitě vyjde i nějaký prostě short, takže takhle to chci zachovat, takže jo, shorty budou taky. Jako já říkám, nemusí to být vždycky, protože prostě někdy se to může stát, že to bude v jiný den, nebo prostě se to nějak blbě posune, nebo já nevím, mi do toho něco skočí, cokoliv, může to být klidně ob týden, já nevím, co se může stát, ale předběžně chci, abyste počítali s těma videjkama jednou za 2 dny, za 3 dny, ne, prostě ob 2 dny, prostě, že nevím teďka je kolikátýho 6. pro vás a teda videjko bude podle tohohle všeho prostě 9. ve čtvrtek. A já jsem si všímal, že tady vychází v ten čtvrtek i Nuri, takže bychom mohli udělat nějaký Nuri videjko, A to je tak jako všechno z mýho kanálu, ono nic novýho jako není. Ale když už jsme u těch prázdnin, tak bychom se mohli povědět o tom, kam teda pojedu o prázdninách. Pojedu na Slovensko, jo, snad to tam teda přežiju. Už jsem vám to v jednom videu říkal. Neříkal, a jo, vlastně, to je videjko, který bude nadcházet. Pojedu někam na Slovensku, takže z toho možná bude i nějaký vlogísek. Jako já bych teda chtěl i říct, že já jsem můj kanál zaměřil nově jenom na Brawl Stars, protože jsem si uvědomil, že nechci mít úplně rozházený kanál, nechci protože jsem si uvědomil, že nechci mít úplně rozházený kanál, prostě vydávat videa prostě z reality, potom vydávat videa z Brawl Stars, z Minecraftu a teďka to je x contentů a prostě YouTube neví, jak mě doporučovat, protože prostě já natáčím x věcí a prostě nemám zaměřený algoritmus na jednu věc, což algoritmu vadí, protože když vy si podíváte třeba na Brawl Stars, jo, že prostě najdete Brawl Stars, nevím, třeba z shortu, jo, a jo, to je Brawl Stars YouTuber, to budu sledovat a prostě najednou zjistíte, že já vydávám třeba Brawl Stars video jednou za třeba, nevím, 3 týdny, jo, a mezi tím jsou real life videa a je to taky zmatený. Vy se na to třeba už nepodíváte, nebo si jenom budete koukat na ty Brawl Stars videa, takže ty ostatní videa budou mít méně zhlédnutí. Jo, s tím jsem měl furt problém, ale teďka jsem to ustálil, jo, aby to bylo prostě takový lepší. Aha, to je všechno, já mám otevřený celý inbox. Takže jo, hele, uvidíme se asi ve čtvrtek u dalšího videa, protože ve čtvrtek, jak jsem říkal, se releaseuje Nori, takže jo, můžete se těšit na videjko možná, teda nechci slibovat, já dokud jako to nemám hotový, tak to nemůžu slíbit, prostě mně se to může stát cokoliv, třeba na mě může spadnout meteorit, co vy víte. Jo, takže mi to hezky a my se uvidíme příště u dalšího videjka, jo, a jinak ještě mi napište do komentářů, jak se vám líbí to stanový. Zatím čau.